mateřském centru Klubíčko proběhl jarní bazar dětského sezónního oblečení. Maminky zde mohly prodat nebo koupit oblečení, boty, ale také autosedačky a další vybavení pro děti. Celkově bazar nabídl asi 800 kusů zboží a již během prvního dne se třetina prodala. Bazary se konají pravidelně na jaře a na podzim, ten letošní byl již osmý. Maminky tak mohou doplnit nebo obměnit šatníky, případně prodat již nepoužívané vybavení a tím ušetřit. Jarní bazar, takzvaný Blešák, proběhl také v nových prostorách rodinného a mateřského centra Mozaika v Lovosicích, které bude pro veřejnost oficiálně otevřeno 1. května letošního roku.